Příklady na opakování cvičení dvě, přečteme si zadání. Rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte je křížkem. Tak nejdříve si přečtu ty zápisy. Bod B neleží na polopřímce XL, bod B leží na polopřímce XL. Tak čím bych měl zajít? začít. Asi si nejdříve najdu tu polopřímku XL. Jaký najdu? Nejdřív počáteční bod, to je První písmeno a ten, co určuje směr, to je to druhé písmeno XL X a na kterou tady tímto směrem do kopečka. Takže takto je nasměrována polopřímka XL. No, ale ten bod je úplně někde jinde. Ten je úplně někde jinde. Neleží na polopřímce XL. Správně zelená. Jdeme dál. Bod C leží na polopřímce AB bod C neleží na polopřímce AB. Tak tady to bude obtížnější, takže opět začnu tím, že si najdu tu polopřímku AB. Tak, počáteční bod. Jo, už to slyším. Bod A, bod, který určuje směr, bod B, takže tady vystartuji a probíhám B, pokračuji, protože polopřímka může jít do nekonečna a bod C jsme Protli. Ano, bod C tam leží. Takže tato možnost. Výborně. Jdeme dál. Bod D leží na polopřímce F. E. Bod D leží na polopřímce EF. Tak pozor. Teď si najdu ty polopřímky. Bod D je tady. To znamená, že ta polopřímka musí jít doleva. Čili měla by startovat. Počáteční bod by měla mít v bodě F a přes bod E by měla jít podobně jako přes bod D. Čili FE, FE. To by byla tahle první možnost, protože EF to by šlo na tuhle stranu. Aha, je to tak. No a poslední. Bod J leží na polopřímce GH, bod I leží na polopřímce GH. Takže najdu si polopřímku GH. Počáteční bod G. H určuje směr. Tak. No a tady mám radostnou zprávu, protože jak bod I, tak bod J leží na polopřímce GH. No tak v těchto cvičeních jsem si zopakoval. Zda body leží nebo neleží na polopřímkách. Nebylo to úplně jednoduché. Pro vás ano, no tak to jsem rád.